Vážené dámy a pánové, protože jsem vlastně ten, kdo tu batoriádu kdysi před lety spustil jako vedoucí kandidát Národní strany, byť jsem členem Národní strany, v té době nebyl, dovolte mi, abych uvedl jenom několik málo věcí na pravou míru. K věci, co říkal zde předseda Křesťansko-demokratické mládeže, pan Petr Jurčík. K vyjádření pana docenta Mariše, který se funcuje na odborníka na extremismus. Pan docent Mareš charakterizoval Národní stranu ne jako protiextremistickou, ale jako stranu protinacistickou. Doslova řekl, že Národní strana není neonacistická, ale protinacistická. Bylo to doložené, poněvadž si nás v době volební kampaně v roce 2006 už dělali legraci, že nikam jinam netrefíme než před budovou Landsmannschaftu, poněvadž jsme několikrát řekli kategoricky k otázce sudeckých Němců a Benešových dekretů své. To je otázka, kterou říkám zcela jednoznačně. Pan kolega, který zde vystoupil tím konfrontačním způsobem, tak si mu dovolím odpovědět jednu věc, že v roce 2006 žádná otázka týkající se onoho konečného řešení nebyla, to bylo formulováno až v roce 2009. Jejím autorem byl pan Jiří Gaudin a byla to otázka, že se celá věc měla řešit formou pod práštíkem Organizace spojených národů. Nebylo to ale vydáno jako oficiální stanovisko. My jsme v té době ve volební kampani se angažovali v Letech, kde jsme byli označeni za extremisty proto, protože jsme tam hájili čest svých předků. Tehdy bylo přesně prováděno a jedním z těch, kteří se o to pokoušeli, byl novinář německého původu, pan Pape, který vidíte neustále vystupovat v televizi s tím, že se chtělo dokázat, že zatímco Němci dělali Osvětim, Češi dělali Lety. A to prosím vás bez ohledu na to, že už rok předtím bylo dokázáno, ne ještě dříve, že žádná genocída v Letech se nekonala. My jsme hájili čest svých předků a hájili jsme dokonce i čest otce dnešního pana ministra zahraničí, kdy jsem dokazoval té věci, kdy proti němu byly útoky, že se skutečně on toho nemohl zúčastnit, jeho otec, protože na jeho majetek byla uvalena nucená zpráva. To byla věc, když si Němci s někým nevěděli rady a nechtěli ho bezprostředně poslat do koncentráku, tak uvalili obecní zprávu. Když jsem přesně ocitoval na základě svého historického projevu, který jsem se vyjadřoval ke všem těmto pracovním táborům, které na území tehdejšího koncentráku bylo, zakončil, že se žádná genocida v Letech nekonala, ocitoval jsem UDV, ocitoval jsem jako pramen historický studii Akademie věd, tak nám je okamžitě pan senátor Štětina podal trestní oznámení, já jsem se stal předmětem vyšetřování na policii v Písku. To jenom říkám, aby se vědělo, jakým způsobem to běželo. Byl jsem zproštěný, kdy mě zavřeli za minulýho režimu, byla zavřená celá naše rodina, včetně mě matka, tam byla 10 let. Těch mých pár měsíců za ty dva roky, které jsem dostal, za to ani nestálo. To říkám, prosím vás, jednoznačně. Národní strana byla nacionalistická strana, my jsme se za to nestyděli, protože heslo Nic než národ pochází od Františka Palackého, kterému ještě dodnes říkáme občas, někdy stydlivě, otec národa, asi ho budeme muset zbourat pomník, asi se bude muset odstranit z tisícovek, hlásíme pořád se ke Kravářovi jako prvnímu ministerskému předsedovi a poslední projevu
Alojze Rašína, než byl zastřelen bývalým komunistou Šoupalem, ten vystoupil ze strany 14 dní předtím, než spáchal atentát. Bylo to řečeno 12. prosince roku 1923 v Pardubicích, to byl jeho poslední projev, který zakončil blahovlastí budiš nejvyšším zákonem, za to, co se dělá pro stát, se neplatí, tak i v tomto případě, i ten v tom svém posledním projevu říkal, že nacionalismu máme rád. Já nerad zaměňuji slovo nacionalismus, mluvím o českém nacionalismu, za slovo vlastenectví, protože nacionalismus je vztah k vlastnímu národu. Vlastenectví je vztah k zemi, ve které jsme se narodili. A vlastní národ je pro mě otázka, tu, kterou prostě hybně říkám. Spořádaná rodina, spořádaná obec a spořádaný stát. A hlavně národní stát. Já se omlouvám, já jsem chtěl jenom vysvětlit některé věci, které se toho jako takového týkají. A ta otázka toho konečného řešení byla v roce 2009 jako studie a nic takového nebylo. Byla otázka o to, jak v letech tenkrát to vypadalo. To je všechno, co jsem chtěl říct a děkuji vám za pozornost.